Vancor vám přináší 8 výzev, kterým čelí leasingové a finanční společnosti. Výzva 6. Jak poznám, na co se mám ve svém podniku zaměřit? Personalizované dashboardy zobrazí rychle a přehledně informace podle potřeby uživatelů. Nastavíme jasné propojení mezi daty ve vašem systému a informacemi využívanými na úrovni reportingu. Nástroje Microsoft Power BI zajistí jednotný pohled na vaše data. Zmíněné řešení vám pak umožní. Uživatelé vidí již na úvodní stránce ERP systému přehled všech důležitých ukazatelů, které jsou podstatné pro jejich vlastní práci. Okamžitě tak mají možnost identifikovat případné problémy. K detailní informaci se uživatelé dostávají přímo z příslušného reportu rozkliknutím odpovídajícího ukazatele. Celý váš tým sdílí stejnou aktuální verzi výstupů a díky tomu směřuje celá společnost ke společnému cíli. Zjistěte více na webu vancor.cz.